mladoboleslavské Škodovce měli přichystánu Octavii VRC Evo 3 pro nastávající soutěžácké mistrovství České republiky. Ale Roman Kresta se chce prosadit mistrovství světa a jeho místo za volantem Škodovky osiřel. Nevšak nadlouho. Hned několik špičkových pilotů dalo v Mladé Boleslavi vědět, že by to rádi vzali za Krestu. Týmu se rozhodli pro nejmladšího z kandidátů, Jana Kopeckého. Pod vánočním stromečkem dostal jsem mnoho dárků, ale ten největší dárek ten přišel až teďka na Nový rok a to je spolupráce se Škodou Motorsport, kdy vlastně jsme dostali příležitost a budeme moci s továrním autem. Je to příjemné vrátit se vlastně do Octavie, která zatím přinesla největší sportovní úspěchy? Tak já si myslím určitě, protože já s tou Octavkou jsem hodně nejezdil, začal jsem s tím jezdit v Cupu, ten Cup jsem vyhrál a začal jsem jezdit i soutěže s Octavií, takže já se do ní vrátím rád. Jenže Cupová, Octavie, anebo A7 a VRCčko, to je trochu jiná opereta. Tak je jiná, ale to auto má 4 kola, má 3 pedály, má jeden volant a ten šofér zůstal stejný, takže já se prostě musím přizpůsobit tomu autu. Není to tak dávno, co Josef Kopecký respektoval přání svého syna, že chce jezdit rally a říkal, no tak trochu to vyzkoušíme, půjdeme krůček za krůčkem kupředu, no a uvidíme. A najednou takový rychlý zlom. No tak rychlý zlom, já jich to zase tak neviděl, rychlý zlom, protože Honza závodí už de facto od svých 14 let s autem, samozřejmě byly to okruhy, začal na okruzích a musím se přiznat, že neholduju soutěžím, mně se strašně moc líbí, ale neholduju, abych tam seděl Honza, no ale situace už jiná asi nebude, protože jak jste tady naznačil, tak před těma 2 lety Honza začal s Octavií Ačkovou a v loňském roce zkusil VRCčko. Teďka vlastně jsme dostali obrovskou nabídku, pro nás to je obrovská motivace, s továrním týmem Škoda a do škodováckého VRCčka, takže já ho v tom osobně určitě podpořím, jako to dělal můj táta, takže už se nedá nic dělat, ale rally to 100% bude dál a moje podpora taky. Takže soupeři v Octavia Cupu si mohou definitivně oddechnout? Určitě, určitě tím jsem skončil vlastně svoji historii v Octavia Cupu. Za prvý vyhrál jsem Octavia Cup 3x, co byl trošičku můj sen. A za další se teďka budu věnovat maximálně teda přípravě Škodu VRC pro Honzu. Jak vlastně vypadá taková smlouva o spolupráci mezi fabrikou a soukromým týmem? Co do toho vkládá Škodovka a co do toho vkládáte vy? Tak Škodovka do toho vložila závodní vůz, kompletně připravený, zrepasovaný na sezónu, včetně náhradních dílů, včetně kompletní repase jednotlivých dílů, agregátů, motoru, převodovky, turba a tak dále. Náš tým do toho vkládá veškerou práci, veškerou přípravu, veškerou logistiku, musí zabezpečit pro celý závodní tým, vlastně musí zabezpečit pro závodní auto, pneumatiky, benzín, včetně kompletního servisu a údržby. Bude to pro vás levnější a nebo náročnější než závodění s Toyotou? Myslím si, že 100% to pro nás bude levnější, ale zase to bude náročnější z titulu přípravy a obsluhy, protože už jsem se jednou zmínil, že takovýhle auták jsme ještě nikdy nepřipravovali, ale zase z druhé strany se na to hrozně moc těšíme, protože si na to budeme moct každý den šláhnout a jezde se spolu jezdcem se budou moc víc, takže tohle to si myslím, že je to hlavní, to prioritní, kdy vlastně my se dostaneme k testům, protože my jsme testovali několik vozů kategorie VRC ve vysokém mítě a máme tam udělaný okruh, kde se ukázalo, že nejenom zkoušky jezdce, spolujezdce a různých typů aut, ale i zkoušky pneumatik a přineslo nám to svý ovoce, takže se těšíme, že zhruba začátkem února Honza vyjede právě na první test do toho vysokého míta, kde máme změřený časy z okruhu zhruba 3-kilometrového. Není to teda okruh okruhový, ale okruh vyloženě soutěžní, neníčí se tam auto a dá se tam skutečně poznat, jak na tom je auto a jak na tom je nastavení auta a jak na tom je jezdec. Uplynulá sezona začala ráno na Šumavě a skončila vítězstvím na horácké rally. Nicméně byla to sezona s malou, šikovnou Toyotou. Nejsou obavy z toho velkého kočáru, který tak často bývá kritizován? Tak já si myslím, že obavy nejsou, prostě to je auto a já jsem, jak jsem říkal, jak už musím se mu přizpůsobit. To auto, ty rozměry já neovlivním, prostě já to musím to zbát a musím podle toho jet a budu se snažit s tím jet co nejlíp.
Když Škodovka někomu půjčí VRCčko nejnovější specifikace, tak od něj docela určitě bude chtít titul mistra republiky. Tak určitě to bude těžká šichta, ale po domluvě s panem Manebou, tak my zase začátku ty výsledky nemusíme brát tak vážně. Nebude na mě kladen žádný tlak na vítězství a samozřejmě, že kdyby ten titul byl, tak by to bylo úplně super, ale to nepředpokládá si teďka nikdo, ale zase tak v půlce a ke konci sezóny už bychom chtěli stačit a bojovat o to první místo. Ale to mi připadá, že se přesně opakují slova ze začátku loňské sezony. Tak neopakuji si přesně teďka, já si myslím, že my už si nemůžeme dovolit z začátku je tak volně, jako jsme jeli a už na těch prvních rychlostkách budeme muset trošku přidat. Ovšem závodní vůz specifikace VRC je v podstatě živý organismus, který se neustále vyvíjí. Nejsou snad dvě soutěže mistrovství světa, kde by ty nejlepší týmy měly úplně stejná auta. Jak je na tom vaše smlouva? Jdete, tak říkajíc, ve stopách továrních týmů a nebo budete v tomto směru více méně odkázáni na loňskou techniku? Ne, to, co nacestuje Škodovka vlastně na autech, ať už to bude cokoliv z podvozků, z motoru, z jednotlivých skupin, tak by se mělo aplikovat právě i na náš vůz. Ten vůz není rozhodně takovej, že by byl něco odloženýho a my bychom to měli použít v rámci mistrovství republiky, ale protože Škodovka si je vědoma malého handicapu té velikosti toho vozu, tak právě teďka je období, kdy připravujou nový a nový věci neustále a pokud ty nové věci se osvědčejí, tak by samozřejmě měli přijít i na náš vůz. Jak by vlastně váš program měl vypadat? Samozřejmě 7 soutěží mistrovství republiky, ale co dál? Něco se proslýchá o poměrně široké účasti v mistrovství Evropy? Tak nevím, jestli široká, ale jsou to oboustranné zájmy. Za prvý zájem značky Matador, která působí tady ve státech, jako je Rakousko, Německo, Polsko, Chorvatsko, samozřejmě včetně Slovenska, takže právě na území těch států bychom chtěli odstartovat určitý závody mistrovství Evropy. A co se týče mistrovství světa startu, Honza už naznačil, že jednáme o tom, aby kluci mohli 3x odstartovat mistrovství světa s vozem Super 1600. Jaká značka to bude, teď se momentálně domlouvá, jestli to bude taková nebo maková. Máme i nabídku na Volkswagen Polo, který by byl připravován z německého týmu Weber. Tohle to všechno bohužel až ke konci ledna bude jasné, protože spousta klíčových lidí se účastní rally Paříž-Dakar a my nejsme schopni tohle to ovlivnit dřív právě než ke konci ledna. Co říká jezdci kategorie VRC fyzická příprava, to co třeba právě v této době, tak upřímně nenávidí fotbalisté? Tak ta fyzická příprava na to musí být, protože to auto není procházka růžovým sadem a člověk potřebuje mít dobrou psychiku aby byla dobrá psychika, tak ta fyzička musí taky být, takže musíme cvičit jak já, tak i spolujezdec. O tobě je známo, že jsi v nedávných dobách ve škole dělal snad všechny sporty, na které si lze vzpomenout. Který z nich ti ve fyzické přípravě nejvíce pomáhá? Tak já jsem teďka začal hrát squash a to si myslím, že je hodně dobrý sport, protože tam člověk pořád musí běhat, je to o postřehu, je to o rychlosti, takže hodně často hraju teďka squash. Letošní mistrovství republiky provázejí velmi zásadní změny v řádech. Především se bude započítávat všech 7 soutěží. To je pro posádku Kopecký Schovánek dobře nebo špatně? Tak já nevím, jak to bude, jestli to bude dobře nebo špatně, já si myslím, že dobře. Protože základ je dojíždět všechny soutěže, protože jedno malé zaváhání může znamenat hodně. A tak budeme se snažit dojíždět a musí se na to i připravit technika, aby to prostě vydržela, pokud možno všechny ty závody. A jestli to bude dobře nebo špatně, to vám řeknu na konci sezony. Jedete s úplně novou, velice náročnou technikou, ale jede s ní vlastně nejmladší posádka, která v té špičce mistrovství republiky existuje. Nebylo by za daných okolností v podstatě výhodnější mít vedle sebe nějakého zkušenějšího, mít fáru? Tak já si myslím, že určitě ne, protože ten Filip, já jsem se s ním žil velice rychle a ten kluk má stejné názory a přistupuje k tomu strašně zodpovědně, takže já si myslím, že to je ideální vstup pro nás, pro oba dva. Jak se můžeme dostat někam vejš, když budeme opravdu chtít oba dva a budeme na tom tvrdě pracovat. Český šampionát začíná 14. března pod Klatovskou Černou věží.
Teprve rally Šumava ukáže, jaká konkurence se v něm vlastně objeví. Jedno je však jisté už teď. Obhájci mistrovského titulu Pech a Uhel to rozhodně nebudou mít jednoduché. Kresta, Hůlka a Peugeot 206 WRC, Kopecký schovánek a Škoda Octavia WRC, to je konkurence jako hrom. A to prozatím nechejme stranou ty špičkové posádky, které ještě své plány neupřesnily. Trinér, Hrdinka, Trojan, Vojtěchové i další špičkové týmy dost možná zaokrouhlí českou flotilu WRCček na rovnou desítku. Příznivci automobilových soutěží se skutečně mají na co těšit.